Dobrý den, ubrikulí. Po 35 dnech, very nice. When jakoby pár věcí se změnilo, jsem teď třeba úplně v jiné místnosti, mám studio v jiné místnosti, ale vypadá to krásně. Takže to je všechno, co jsem chtěl říct takhle na začátek. My se jdeme vrhnout na páteční brikule. Doufám, že jsem řekl brikule na začátku, protože nemůžu říkat to slovo. Sakra, musím vycenzurovat. No nic. Jdeme se na to podívat. Myslím si, že teď tady toho bude spoustu, protože jsem tady fakt dlouho nebyl. Se na to jdeme podívat. Silně mi docházejí nápady, pan veterán. Čejgo. Čejgo. To je super. Tyba, to bych si mohl dát jako zvuk na alert. Tričko s roťákem v kapsičce, very nice. V paralelním vesmíru se děje přesně toto. Goodbye. Co to tady máš za ikonku Faith in Humanity Restore? Cože? Kamo? Co to je za memes? Když prostě čekáš, až dojedeš na konec tobogán. Co to je za humor? Teď tam dali jenom část videa. Tam nic není navíc. Cute Twitch couple. Nunu. Ale je tam písnička, kterou nemůžu prostě pustit. Rod někde v paralelním vesmíru. Very nice. Když během 2 minut rozhovoru řekneš nejdál, very nice, a ty si d***l a žiš. Maybe I'm a Rod Weldon. Já si myslím, že spoustu lidí říká pokať a ne asi, kvůli mě. Kamo, za prvý vůbec se nevidím v Uber Haxornovovi a za druhý jsem toho týpka nejvíc sledoval třeba 6 let nazpátek. A on furt točí, to je hustý. Nemám k tomu co dodat. Byl jsem distraktován. To je super. Kámo. Na světě je přibližně 6 lidí, kteří vypadají prakticky stejně jako vy. Šance, že ho potkáte, je zhruba 9%. Nejvyšší šance je totiž právě v podmínkách, kde jste se narodili. Tak kámo, tohle nesedí, protože se mnou je společných třeba 600 lidí. Ne 6, ale možná 6000. Já vypadám jak každý druhý člověk, já to nechápu. Sorry, ale týpeček prostě vypadá kejdem. Kamo, tak to jsem snad já, ne? To je někdo jiný, to nejsem já? To jsem třeba já? Co se děje? Ty vole. Remember this guy, this is him now feel old yet. Yes. To je skvělý video s tímhle týpkem. To je strašně dobrý. Povedené logo. Ano. Lepší triko snad není, nice. Můžete si koupit ty kšiltovky furt na Real Geeku, jo? Dole odkaz na kšiltovky, kupujte si kšiltovky, kámo. Když vyhodíš žičku do koše a kelímek od jogurtu do umyvadla. To mi stalo tolikrát. Když jsi z vesnice a jedeš do města. Já nevím, jakým směrem. Teď si jezdí auta. Kámo, teď jsem někde u Plzně a nevím, kde je Plzeň. Tohle vypadá jako Plzeň. Najdi 5 rozdílů. Jakoby když to vidím takhle vedle sebe, tady zrovna u té fotky, tak tam vidím strašně rozdíl. Ale jakože hrozně. Ale když se podívám takhle samotný na toho pana Inda, tak nevidím žádný rozdíl. A dáme jak fanár, to je pěkný, tohle. Vivax Game, to je docela cool, to se mi líbí. To je pěkné, pěkné, stylizované, hezké, nice. Rod a Anomaly. Já Big Zmrd, Zmrd. To si pamatuju moc dobře. Tvůj stále zapěrda! Oh, is from Poland and then now two second later. On si prostě myslel, že jsem Polák, začal řvát polsky a pak zjistil, že jsem z Čech. Later he says, oh no, maybe he is from Czech. Isn't he from Czech? What the fuck? Isn't he? I play Pokémon Go! Kámo a dost. Ale tohle si moc dobře pamatuju. To je, tyvo, jak je to starý, to je 3 roky? 2-3 roky? 3 podle mě, bylo 2017, myslím. Bohužel někdy to tak je. Ne, asi. Každý video. Máš poničený kužel. Musíš si pořídit nový. Musí být čistý. Já ho mám tady vedle sebe na poličce, vy ho nevidíte, ale mám ho furt u sebe. Chlapi, chlapi, chlapa. Chlapi, chlap, chlapi, chlapáky, chlapi, chlap, koule. Chlap, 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 chlap. Dobře.
krásně rovné, jak by vypadá to jak logo. Já jsem to zrovna úplně neměl, no, úplně tak krásný, úplně jsem to neměl úplně. Jakože upravené hezky. Režiséři nahého v wrestlingu během natáčení v létě při sledování muže afroamerického původu v akci. Ty jak je mokrej. Černej, mokrej, hustý. Žiž. Menší pixel, trochu krivé, nebo prstami je to hard. Domuko. To je cool, ale. Jakoby není to tak moc křivý. Až to je moc velký, teda úplně to nemám přes celý čelo. Ale jinak nice, cením, pane. Adam, když dá host Nvidia, na který právě streamuje. Yes. Český Eminem není reálný, nemůže ti ublížit. Český Eminem. Ještě bych mohl vydat nějaký mixtape novej, co? Čau V3? Protože z tebe bude kurva. Jesus. Když uploadneš něco na Adamovu subreddit, ale on si odjede na dovolenou a nezareaguje na to. Fantastic. This was a huge waste of my time. No, tak já za to nemůžu. Já myslel, že to stihnu, bohužel. A pak jsem na to zapomněl trošku. Kamo, to je nejhorší věc. Na internetu, tohle je nejhorší věc na internetu. Tenhle filtr, to je strašný. Rot. Chorvatsko, páteční brikule. Toto je Tomášek, toto je Lukáš. Toto je Lukáš, sleduje všechny Rotovy videa, odebírá ho, má zapnutý zvoneček, pochopí všechny memes na Rotovém Redditu a obohacuje ho svojí originální tvorbou. Má f***. Buď jako Lukáš. Toto je Tomášek. Kamarádi v družině mu včera řekli o Rotovi. Viděl jedno video a myslí si, že je o ničem. Neodebírá ho, protože ani není přihlášený. Má rád Fortnite. Je zoufalý, protože to ani za nemůže přijít na to, kdo je ten Adam Vícha. Tak. Nebuď Tomášek. Buď Lukáš. Pohoda. Very nice. Promiň. Do píči. To je si spolu dobře, ale mám stejnou kerku. Watch Dogs 2, jak pán. Haha, meme, zajdem spolu na pivečko. Fizi, triko. Fizi. Ty já piju jenom kolu a energy drinky. Tak to je super tohle. To je moc dobrý, to se mi líbí, to je nice. To je to nepříjemný pocit, když dolů. Není to vůbec příjemný. Já v Cesku teď. Totálně. To je to nepříjemný pocit, když dolů. Není to vůbec příjemný. Tam šlo to líp střihnout a šel tam líp střihnout zvuk. So guys, we did it. Jesus. Kamo, kolik jich tady je? Tady je nejvíc. Tak na tohle? To je přesně jediná věc, která mi scházela. Tohle je geniální. Tohle je naprosto geniální. Já a kámoš jsme v busu. Kámoš ukáže na světovanou ženskou. Já. Fetka. Já jsem si toho vůbec nevšiml. Až pak, když jste mi to psali. Já si odpočnu ruku. Mě strašně bolí ruka, boys. Ježíš, já když jdu s chábrama ven, po tom, co jsem si pětkrát vymlátil maso. Já si odpočnu ruku. Mě strašně bolí ruka, boys. Proč mi to nenapadlo tohle? Proč mi to nenapadlo? I looked forward in time, I saw 605 futures. How many paths lead to this? None. To byl dobrý ten, co? Crossover. Nikdo nečekal. Ježiš, vy jste autisti, kámo. A stop. Andy Babiš. Mixtape novej dropne Andy Babiš. Rod by měl oživit sérii Hororové pátky. Já chci, ale já bych chtěl. Já bych klidně chtěl. Vůbec jakoby, proč ne? Ale na pátek jsou jakoby brikule, který teda teď úplně nevyšly, ale chápeš. Spíš jiný dny možná. Nevím, jak to udělat. Ty se žal Ne. Ty se žal Yes. Yes. Moje orgány, když se napiju vody. Napiješ se vody a v ten moment začal tvůj fitness life. Na třeba 3 hodiny. A wild fizzy appeared. Yes? How? Nevíš nic? A bylo to náhoda, nebylo to naplánované, jak jste psali. Byla to prostě fakt mega náhoda prostě. Weirdest TV crossover episodes of all time. To je pravda, no. Ale zvuk je mega důležitý. Můžeš mít třeba 360p webku. Ale jak... Jsme na mostu. Tak kámo, tu to úplně nefixneš na telefonu. Já nemám nic proti větru, prostě to nejde, jako u vlogů to je úplně něco jiného. To prostě jako jak fouká takhle vítr, proto jsem tam točil málo, protože se to nedalo. To je super, kreslo na telefonu prstem, to je nice. Choose your character. Sexy guy, gamer. Fosňák, prodavač, vanguard, the perfect dude, banana hands, nebo banana man, TV rod, and this dude. Teď měl někoho zvolit.
tak půjdu asi zvolím Fosňáka, ty vole. Asi zvolím Fosňáka. 13 roční já, když jsem šel pro cígy do trafiky. Dobrý den. Dobrý den. Kam? Dobrý den. Co je? Stop! You violated the law. Pay the court a fine or serve your sentence. Your stolen goods are now forfeit. Then pay with your blood. Pay with your blood. Absolutně první pokus něco nakreslit na tabletu. To je docela dobrý, ale to vůbec není špatný. No to, že to je první pokus, tak se to dá. Jakoby hodně věcí se tady dá jakoby zlepšit všechno, ale kámo, z tohohle jsem chcípnul, když jsem to viděl poprvý. Ti říkám, že z tohohle jsem se pochcal smíchy. To je tak super. Je normálně na avard, kámo. Normálně avard. Kolik jich mám? Take my energy. Z tohle jsem se prostě pochcel. Shrek 5. Najdi 5 rozdílů. Jakoby nic. Tam není ani jeden rozdíl. Ani jeden. Kámo, dost. Takže já musím něco změnit. Musím. Žlutý dolary jsou skoro všude. Totálně, ne asi. Tady je nic. Kámo, kam mě vedeš? Tady je nic. Flat world, pouze, nic víc. My homosexuality went like nahoru. Proč? Proč nahoru? Milda! By Milda, Milda is back? Hovnopok. Kámo? Podoba tam je, tady končí veškerá prdel. Nikdo nic. Myši. Kuby. Rottweiler art tripping. To je docela cool, ale tohle se mi líbí, to je cool. Tohle je fakt hezký. Krát v tom úplně nemám podobu sebe, nevidím, ale je to nice. Je to fakt pěkný. Sluší mu to. Ale u tebe to taky bylo dobrý. Kámo, Czech Hard Baser, David Vanguard. Kámo. Jmenuji se David Vanguard a mé jméno je David Vanguard a vlastně tenhle ten kužel, abych vám ukázal, co s ním všechno umím. David Vanguard. Jmenuji se David Vanguard a držím tenhle ten kůžel, který položím na zem. To taky umím. Jmenuji se David Vanguard a ukážu vám tyčko. David Vanguard. Ajeje. Tam hrozně něco chybilo. Sem. Tady něco hrozně chybí a bylo by to top. Kurva. TB turns into igelit, what? Kámo, co se děje? Že by Adam a Káč na dovolené, protože nikdy jsem neviděl ani jednoho z vás mít takhle barevné outfity, tak mě napadlo, proč to nakreslit. To vypadá jak z Pokémonů postavičky. To je cool, to se mi líbí. Židlos. Kámo, my jsme před měsícem zpátky. To je skvělý tuto. To je super. Když si tvoje sestra převlíká kalhotky a nechceš, aby tě viděla. Ježiši, kámo. Širokouhlým objektivem. Máme tady fidget spinner. Okej. Okay. Co to je za mím zas? Když uděláš memík 2 dny po patačím redditu a chceš, aby ho Rod viděl dříve. Hej, Rote, dej sem reddit. Poslední dobou. Adam. YouTube, žlutej dolar. Přesně tak. Ano. Každý den. Nice cock, bruh. Rotovo kadění. Pokud. Tady už jsme byli. OK, takže jsme se dostali na konec tohoto těchto brikulí.
Ne Redditu, pardon. Těchto brejkulí. Ale to není všechno. Vy ještě, než skončí video, musíte čeknout G2, kdy si můžete koupit velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze. A tady je takový kratoučký video, mají novou animaci, pozor, od Corsairu. RGB, koukni se na to, teď. No, a za mě tohle všechno. Pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeň dát like, odběr a sdílet tohle video, sleduj mě na Instagramu, se pomalinku blížíme ke 100 tisícům sledujícím. Dneska večer doraž na streamek, který zapnu nějak po 8, prostě třeba kolem 9. Ještě netuším, ještě jdu natočit jedno video. Takže, tak, tohle je za mě všechno, díky za zhlídnutí a zatím čego. Brr.